Mokrý uzenáč. Mokrý uzenáč je zpátky s další náloží Premier League. Já jsem Hans, se mnou je tady Zbyňa, nazdar. Čau, zdravím po 10. kole Premier League, jsme tady každý v trošku jiný náladě, ale to si rozebereme dál, no. Takže myslím si, že toho je hodně co probírat dneska. Ty rozdílný nálady jsou poměrně častý, každopádně než se pustíme do fotbalu, nezapomeňte se přidat k naší fantasy lize a možná vyhrajete pěkný tričko s naším logem, což nebude tak těžký, vzhledem k tomu, jak nám se vede kvalitně. Velmi dobře, no. Jako teď jsem nahrál nějakých 58 bodů, mám pocit, nebo něco takového. Já tentokrát asi 75 a to je nejvíc, co jsem nahrál zatím v letošní sezóně, takže super. Takže máte samozřejmě velkou šanci uspět. Máme tam už nějaký želízka, ale nejsme to my dva rozhodně. My jsme spíš ty dřeva. Ale... Krom toho, tak ano, přesně tak. Každopádně krom toho budeme samozřejmě rádi, když nám tady zanecháte like nebo komentář, abyste nám ty videa trošku pomohli protlačit, nebo videa, ten podcast. A teď už pojďme na fotbal a my začneme tam, kde jsme skončili v minulém podcastu, a to je opět v Londýně a týkalo se to opět Tottenhamu, který hrál zápas s Crystal Palace na domácí půdě Crystalu. Je to tak, byl to zápas, od kterého jsme očekávali asi všichni výhru Tottenhamu. Už jsme doporučovali i na tiket minulé Tottenham a víc než 1,5 gólu, což samozřejmě nakonec teda vyšlo, takže berte si z našich tipů aspoň něco. Každopádně první poločas byl dost takový strnulej, ten Tottenham dlouho trvalo, než prolomil vlastně obranu Crystalu. Poločas skončil 0-0, ale byl to takový stuhlej zápas, prostě fakt jako hodně statický to bylo. Trošičku mi tam chybělo to, co jsme minule chválili u Tottenhamu, ten drive vlastně, to napadání, ta energie, kterou dávali do toho útočení, tak tentokrát mi to trošku chybělo. No tak může to být i tím soupeřem, protože Crystal Palace není úplně jednoduchý soupeř na domácí půdě, ale Tottenham zůstává neporažený, jedinej s Arsenalem, stále se drží oba kluby a zůstává na prvním místě, takže Tottenham jede dál, ale pořád tam visí nějaký otazníky, na konci to bylo takový vachrlatý, to vítězství, a samozřejmě bavili jsme se o tom tady už v těch předchozích dílech, o tom, jak vlastně funguje útok Tottenhamu, který funguje skvěle. I když to bylo vydřený vítězství, takovýhle zápasy potřebuješ prostě, ale samozřejmě je tam jedna jediná otázka, a to, jestli tam existuje nějaká nahraditelnost v tom útoku. Protože momentálně samozřejmě je sehraná ta útočná čtveřice, dejme tomu, Richarlison, Son, Kulusevski a Maddison. A mám takový pocit, že jakmile by tam vypadl jediný článek, anebo by vypadl především James Maddison, který má častý problémy se zraněníma, tak se obávám, že se ta útočná hra Tottenhamu rozpadne. A já úplně 100% nevěřím tomu, že James Maddison vydrží zdravý celou sezónu. James Maddison určitě nevydrží zdravý celou sezónu, protože ty jeho problémy s kolenama a se šlachama, celkově mám pocit se svalama, jsou problém a myslím si, že prostě minimálně nějaká krátká absence tam proběhne. Výhoda v letošní sezóně je ta, že Tottenham nehraje poháry, takže nemá těch zápasů tolik. Uvidíme, jestli Ange Postecoglou obětuje třeba i Carabao Cup, to se uvidí ještě, ale díky tomu, že bude mít málo zápasů, tak furt tam nebude asi takovej tlak na to, aby ten Maddison ustál jako něco víc. Ale samozřejmě ve chvilce, kdyby o něj přišli na díl než třeba 2-3 zápasy, tak si myslím, že můžeme koukat potom na nějakou neúspěšnou sérii Tottenhamu, z které už potom se bude blbě vylízat, i když ten Maddison se vrátí, protože samozřejmě otázka je, jaký by to bylo zranění, v jaký formě se vrátíš po tom zranění, jak dlouho ti trvá, než se rozehraješ, ale jak říkal u té zastupitelnosti, myslím si, že Maddison je vlastně jediný hráč z toho předu, který ho nemůžeš nahradit. Jako krátkodobě samozřejmě. Protože furt tam máš v záloze, jako na hrot útoku nebo na křídlo máš v záloze Manora Solomona, který nepředváděl úplně špatný výkony. Takže na 2-3 zápasy, když ti vypadne Richarlison, Kulusevski, dáš tam Solomona, nebude to úplně tolik bolet. Samozřejmě u Sona to bolet asi bude. Tam to Přece bude. jenom
citelný, no. V letošní sezóně v 10 zápasech 8+1. Kapitánská páska. Co měl loni? A volala. Loni neměl nic vlastně, jasně, že? No. Takže už teď má překonaný vlastně loňský střelecký maximum. A tam je to horší, tam třeba by nepřišlo tolik gólů. Ale ty křídla si myslím, že tam ta nahraditelnost je. Kdežto ten Madison, tam už ho nenahradíš nijak, protože ty nemáš na ten střed zálohy stejně tvořivýho hráče vlastně. Já mu to samozřejmě nepřeju vůbec, nebo nikomu nepřeju žádný zranění, jenom prostě z nějaký logiky věci nebo nějaký statistika, tím, jak ho známe, tak se to jako v případě toho Tottenhamu obávám a ono i vzhledem k tomu, jak je vyrovnaná letos ta liga, tak přesně je to, že 2-3 zápasy ti stačí, aby takovýhle hráč ti prostě vypadl a v tu chvíli ztratíš prostě 3-4 body a předjedou tě ostatní a pak, jak říkáš, dohánět je bude těžký. Podívejme se prostě na City, který mu na chvíli vypadl Rodri. Stačily ty 3 zápasy a to City prostě ztratilo. A tohle to samé se tomu Tottenhamu může stát. Hele, já si myslím, že ještě lepší příklad než Rodri je přesně to, co se City jako v herním projevu udělala ztráta Kevina De Bruyna. A to si řekněme, že Madison aktuálně je pro Tottenham daleko důležitější hráč. Nebo byla by to daleko větší ztráta než Kevin pro City. A už jenom v tom City, jaký to udělalo obrovský rozdíl v tom herním projevu. A tady si myslím, že by se to rozpadlo vlastně úplně. Ty automatizmy, protože tak, jak funguje souhra Madison se Sonem, to je nádhera. Co se týká toho Tottenhamu, tak není to jenom o tom útoku, ale povězme si, že co se týká i té obrany, tak v letošním roce to funguje skvěle a Mickey van de Ven byl skvělý kauf a sedlo si to i s Romerem dohromady. Myslím, že se výborně doplňují s tím, že Mickey je rychlej, dobře čte hru, Romero je výborný pozičně, ve vzduchu, silnej a doplňuje se to dohromady a to co třeba jednomu chybí, tak ten druhej zase má, takže to funguje výborně. Je to tak, já teda, když jsem slyšel, že kupuje Tottenham Mickeyho van de Vena, přiznám se, že jsem o něm předtím úplně jako moc neslyšel a teď jsem si říkal ze středu tabulky z Bundesligy kupujou stopera, na kterýho budou spolíhat a vůbec jsem si nedokázal představit, jak ten frajer může být rychlej. Je to výhoda, protože Romero rád útočí, rád podporuje hru dopředu a ten Van de Ven ty balony za obranu sbírá, teď to bylo krásně vidět proti tomu Crystallu, kdy Andreho Ejuva asi 3krát tam úplně přesprintoval, nedal mu vůbec šanci a samozřejmě Romero si to odehraje zase pozičně skvěle, fungujou i kraje obrany, Pedro Porro hraje výborně. Výborný hráč. A zároveň s tím ale je to navázaný i na tu zálohu, která se prolíná. O Bisumovi se tady bavíme pořád. Pape Matar Sarr, který vyváží ty balony zase víc než třeba ten Bissouma. Jasně. Funguje to celý dohromady vlastně. Ale říkám, tak jak jsem si říkal u toho Van de Vena, odkud ho vytáhli vlastně. On šel myslím z Wolfsburgu, jestli se nepletu, nebo to už jako je asi detail. Ale stejně tak jsem byl vlastně šokovaný, odkud si berou golmana, že jo? A je vidět, že asi ten scouting tam je propracovaný a věděli, koho vzít do té skládačky. Je otázka, nakolik do toho promlouval vyloženě Ange Postecoglou, ale samozřejmě asi nějaký slovo tam měl a jestli tohle jako byl cíl, tak klobouk dolů. No hlavně jde tam o to, že se jim podařilo strašně efektivně využít tu částku, kterou dostali za Kejna a rozložit to do několika pozic a za kolik ale peněz. Je skvělý, kdy tyhle týmy nemají zase takovej rozpočet, ale ty trenéři dokážou z takhle mála vytěžit hrozně moc i v takovýmhle klubu exponovaným. Je něco jiného je to u klubu, jako je prostě Brighton, Aston Villa, ty týmy jsou na tom vyloženě jako postavený a ve finále jim ani nic moc jiného nezbývá. Ale tyhle týmy, jako je Tottenham, Arsenal, kterým se podaří prostě koupit takovýhle hráče za takový částky, tak aby v klubu, na které je takovýhle tlak a od kterého jsou takovýhle očekávání, tak aby tyhle hráči byli v dnešní době úspěšní,
tak je to super. Hlavně si myslím, že to je důležitý kolikrát i pro ty hráče samotný, tím, že na ně není vyvinutý tlak skrze tu částku, což ne každý si s tím umí poradit. Z těch hráčů jsou hráči, u kterých je to úplně jedno, ale jsou hráči, který prostě, a vidíme to v posledních letech dnes a denně prostě, že v Premier League ty hráči neuspějou, protože kvůli těm částkám, který se na ně vynaložili, tak je na ně obrovský tlak, se kterým se nevypořádají a za 2 roky odcházejí do úplně jiného klubu za poloviční částku, ne-li třetinovou. Ale za mě, pokud se prosadí v Premier League v top klubech hráč, který ho koupíš pod 50 mega, tak je to úspěšný transfer. Prostě... Tak to je... nebo transfer na dočekávání. To už je styl prostě. 40, do 40. V dnešní době hráč, který bude hrát pravidelně v sestavě klubu, který bude hrát o top 6 a bude stát 35-40 milionů liber, tak je to styl. Je to tak, souhlas. To je jako jednoznačně. Nicméně teda v Tottenhamu bylo veselo, ale myslím si, že jiný londýnský klub úplně tak veselý nebyl. Opět. Haleluja, to je ale překvapení, jakože bavíme se tady samozřejmě o Chelsea, která hrála s Brentfordem a já mám takový pocit, že Chelsea to vždycky všichni sežerou po 2 zápasech, který se jim povedou, že všichni najednou začnou mít pojít, že Chelsea půjde nahoru a v Chelsea si řeknou, ale hoši, to ne, prostě. Pojďme se na to vysrát, pojďme si zahrát doma s Brentfordem. Přesně. A prohrát 0-2. Proč ne? Odehráli jsme dobře 2 zápasy v řadě. Tak. Pojďme dát Enzovi odpočinek. Jo, prostě nepotřebujeme přece porazit Brentford doma, ty vole. Prostě Enza dáme mimo sestavu, aby si odpočal. Jsme tým, který nehraje poháry, co kdyby náhodou kluk byl unavený. Jakože tohle je podle mě jeden z největších nesmyslů, který se tam mohl stát. Nechápu, u týmu, který nehraje poháry, a na co ho šetřili? Na Carabao Cup teďka na středu? Ty vole, dobře, ale... pojďme si říct, že jestli si Pochettino dal letošní sezonu s Bélim za cíl to, že utratí 1 miliardu liber, aby vyhráli Carabao Cup, bez ohledu na to, jak skončí v lize, tak OK, pojďte to říct veřejně a nebudeme se nasírat nikdo. Já už nechápu vůbec nic, hele, na jednu stranu mi to dělá škodolibou radost, na druhou stranu je mi trošku fanoušků Chelsea líto za to, že se jim tu takhle často vysmíváme, protože jsou jiný týmy, u kterých je to třeba smutný, ale mně přijde, že to, co se děje v tom klubu, je občas jako opravdu zábavný a komedie. A mám takový pocit, že prostě Ted Boehly tam u vstupu rozdává prostě drogy lidem a všichni jsou tam větí úplně a dělají prostě takové věci, které nepochopíš, které nedávají žádnou logiku a tak. Prostě mimozemšťani, který jsou jeden týden takovýhle, druhý týden takovýhle, neexistuje tam žádná stabilita absolutně v ničem. Ona už jenom ta volba sestavy, samozřejmě. Problém zásadní je ten, že zase tam přišly zranění. Mihailo Mudryk nemohl hrát ve chvilce, kdy se začal rozehrávat do relativně solidní formy. Tak prostě musel být mimo sestavu. Ale já nechápu třeba ani složení obrany, najednou 4členná obrana. A na pravým obránci Axel Disasi, přes kterýho samozřejmě šel ten gól. Ten první. Ale jako pojďme si říct, že Axel Disasi rozhodně není krajní obránce. Prostě za mě Axel Disasi úplně není fotbalista, ale dobře, na tom stoperu ještě nehrál úplně blbě. Ale poslouchej, jde o to, že Chelsea těch gólů moc nedostávala, když byl s Thiago Silvou Disasi na středu. Ačkoliv jsme xkrát říkali, že se nám nelíbí, tak nějakým způsobem to fungovalo a Chelsea prostě dostávala málo gólů. A furt se tady bavíme o tom, že vlastně ten herní projev není tak špatný. A zase se budeme vracet k tomu, že prostě Chelsea je v té produktivitě úplně v hajzlu. A jestli nepřijde v lednu útočník do Chelsea, tak se na to můžou jít rovnou. Můžou se jít klouzat, zabalit to a nazdar. Protože věřím tomu, že i přesto, že tam je nestabilita v té obraně i v té záloze s tím, jak se to tam točí, tak pořád, kdyby tam byl nějaký stabilní útočník, který aspoň pár gólů dá, tak to bude
úplně jinde. Pár jsou 2 a to už Jackson dal, ale každopádně máš pravdu. Útočník tam v lednu nepřijde. Rozhodně ne, oni nebudou kupat útočníka. Jim se uzdraví... Jim se uzdraví Christopher Nkunku, že jo? Jo. Takže oni mají toho útočníka, který by tam měl hrát prim. Jenže teď je otázka, Nkunku po jaký době bude hrát, Jasně. Jak dlouho je zraněný a je Nkunku hrotový útočník. Tak vzhledem k tomu, že dával kolem 30 gólů v německé to lize, sice tak... jo, ale je braný spíš jako podhrotový. Kupovali ho na hrot. Samozřejmě, nevíš, jakou formu bude mít. Ale ty přece jako nekoupíš dalšího hráče za 8 pětek. Jako já si myslím, že není třeba kupovat toho hroťáka jako hlavního. Já si myslím, že Jackson zatím je krok mimo, protože ve chvilce, kdy Chelsea měla v tomhle zápase 5 absolutních tutovek a Jackson nebyl ani v jedný z nich, tak je něco špatně, když se do těch náběhů dostává Kukureya a ne on. A samozřejmě v té chvilce je třeba řešit něco s tím útokem. Ale prostě tohle je špatně. A Nkunku to může zachránit třeba, ale já nevím, já si myslím, že je potřeba pracovat s celým tím týmem, i s tou obranou, i s tím útokem. Jako furt nějaký potenciál tam vidím, ale bude to asi nějakou dobu trvat ještě, než se to ustálí. A co se týká Brentfordu, tak ten po tomhle zápase, myslím si, že jako skalp Chelsea, mimochodem Brentford porazil vlastně Chelsea na Stamford Bridge po 3. v řadě. Je to tak? Asi na ně umí. A Brentford je na solidním 10. místě a když se podíváš, jako který týmy jsou okolo, tak si myslím, že to vůbec není špatný a je to postaven... Je to špatný pro ty ostatní týmy, no taky, no. Ale myslím si, že to je hodně postavený na tom, že Brentford, i když na začátku sezóny se jevil jako hodně ofenzivní tým, který měl nějakou dobu snad nejvíc XG a hodně ofenzivních šancí, tak ale momentálně je to hodně i o tom, že mají kvalitní obranu, že se jim daří dobře bránit a potom jim stačí prostě 2 šance, 3 šance a ty góly z toho, když se jim podaří je dát, tak je to super a když si to srovnáš s tím, jak je to přesně v Chelsea naopak teďka, která má tolik střel, kolik má a má takový XG, jako má, což pravda. Byla zrovna zajímavá statistika v tomhle zápase. Je to pravda, mě teda fascinuje poměr střel na bránu, kde Chelsea vystřelí 17krát, nebo má 17 střeleckých pokusů, z toho 2 letí na bránu. A to nebyly střely ze 40, z 50 metrů prostě, nebo viděli jsme to, co tam spaloval Sterling třeba i. Bylo neuvěřitelný. Brentford ze 7 střel má 5 na bránu, tak samozřejmě, že prostě potom se něco projeví. Ale když máš XG, který se blíží 2, tak z toho prostě 1 gól musíš dát, tam to je bez pardonu. A samozřejmě ten Brentford je evidentně efektivnější, ve výborné formě furt hraje i Bryan Mbeumo. Mně se teda v obraně hrozně líbil Pinnock, je který hrál fantasticky. On je letos celkově fakt se mi hrozně líbí a ten vlastně střelil gól, což byl asi snad jeho, já nevím, vůbec jako góly nestřílí, že jo, ale od toho tam není. A jako on je strašně dominantní ve vzduchu, fyzicky, ta prezence jeho je tam cítit. Je to tak. Prostě teď si vemme ještě to, kde by ten Brentford byl, kdyby nebyl v trestu Ivan Toney. No. Ta útočná síla by byla ještě jinde. Takže to, jak se vypořádal Brentford relativně s absencí Ivana Toneyho, na kterým to bylo hodně postavený, jako klobouk dolů. Jako u vlastně týmu takovýhle velikosti. Je to 20 gólů mínus v té sezóně. Jasně. A já předpokládám, že Ivan Toney by jich zase 20 dal. Úplně v pohodě. Takže z tohohle pohledu si pojďme říct, ještě tam mají dost zraněných, Damsgaard je tam zraněný a tak dál. Takže pojďme si říct, že vlastně ten Brentford předvádí docela dobrý fotbal. Já si myslím, že to je vynikající práce Thomase Franka. Jednoznačně. Ještě je to taky takový sympatiák. Jo, vlastně, já jsem to chtěl říct, že taky. Jako to je trenér, který mi fakt nevadí. Tak, přesně tak. No, ještě co se týká té Chelsea, tak pořád jsou tam nějaký hráči, který se nám líbí. Jeden z nich je Conor Gallagher, který za mě z té středový osy je momentálně jakoby nejspolehlivější, i když samozřejmě Enzo je taky vynikající, ale je třeba se taky pobavit o Coulu Palmerovi, od kterého asi nikdo nic moc nečekal. Já si myslím, že
Zrovna Cole Palmer je přesně ten typ přestupu, o kterých jsme se bavili před chvilkou, protože on přišel, mám pocit, za 35, za 40, něco takového. A já jsem si říkal, proč ho Chelsea kupuje. Je to mladý kluk, který ještě moc neodehrál ani v City, nikde. Hrál za juniorku spíš, ne? A říkal jsem si, jako co jim pomůže. A teď najednou vidím, dostal se do základní sestavy posledních pár zápasů. A ten frajer je fotbalově úplně jinde. A to je přesně ten hráč, kterýho já si představuju nad tou středovou řadou, kterou oni mají, kde ať už tam bude Enzo s Kajsedem, Enzo s Gallagherem, Gallagher, ať je to jakkoliv nakombinovaný, tak přesně Cole Palmer je podle mě ta desítka, která Chelsea chybí. Nebo chyběla v posledních zápasech, co jsme se bavili několikrát. No ne v posledních zápasech, chyběla možná v posledních sezónách. Jasně. Obecně. Ale bavili jsme se o tom hodně letos, že ta desítka tam není, jasně. Že tam není ten tvůrce hry. Párkrát to tam substituoval Enzo, ale to prostě není tady ta jeho pozice. Teď hrál sice Palmer hodně z křídla, ale myslím si, že na tom středu by byl ještě platnější celkově. Nicméně to, co on dokáže dát za balony, jakou dokáže vytvořit šanci, to je nádhera. On má já mám pocit, že on má neuvěřitelný cit pro balón a myslím si, že do budoucna ještě City možná bude litovat toho, že se zbavili Cola Palmera a nenechali si ho jako možnou variantu za KDB. Hele, víš co, já si myslím, že zrovna City vzhledem k jejich možnostem to nakonec vůbec bolet nebude, ale pro Chelsea je to jako rozhodně, si myslím, hráč, na kterým je možný stavět a možná je třeba stavět momentálně. Nicméně v modré části Londýna prostě veselo není a ty stavy, bych řekl, v táboře Chelsea jsou takový maniodepresivní. Každopádně velká radost byla opět na červené straně Londýna. Arsenal vyhrál 5-0, ale je třeba říct, je to krásný výsledek samozřejmě, ale je třeba říct, že Sheffield United je tým, který má po 10 kolech 1 bod. A myslím si, že nečekal jsem, že Sheffield bude ten nejhorší. Čekali jsme to od Lutonu a na začátku to tak i poměrně vypadalo, ale Sheffield jako s tím 1 bodem, nevidím tam vůbec žádný prostor na to, aby se to nějakým způsobem zlepšilo a změnilo. A myslím si, že tady máme úplně jasného sestupujícího. Není tam prostě cesty zpět, podle mě. Za mě rozhodně jediný zápas, kdy Sheffield dominoval, tak byl proti Manchester United, což je fakt smutný. A říká se, že nebo vždycky se bavíme o tom, jak je krásný, že ta Premier League je tak vyrovnaná. Každopádně Sheffield je výjimka, která potvrzuje pravidlo, protože tady v tom případě si myslím, že nelze konkurovat asi skoro nikomu v této lize. Je to ze strany Sheffieldu. Je to tak, Sheffield předvádí tragický výkony, nefunguje mu vlastně vůbec nic, ať už je to obrana, ať už je to útok, ať už je to i golman, protože to, co předváděl Wes Foderingham proti Arsenalu, já nevím, to krásný zpracování pro toho útočníka, tam stáhl balon ze vzduchu a položil mu ho ve finále, kopni si, jako ty vole, to prostě je špatný. A to přitom ten Foderingham mi přišel, že ještě v některých zápasech ten Sheffield držel. Jo, ale on taky jako mívá zákroky. Ale musíš se vyvarovat takových chyb, když hraješ o záchranu od prvního kola, že jo? Jenže ono je to taky těžký udržet nervy s touhle obranou. Já bych byl úplně v hajzlu, jako to ti říkám jako jasně, samozřejmě, tak jako tam je to těžký. Nejen s touhle obranou, to prostě opravdu tam nefunguje nic, jako 1 bod za 10 kol. V téhle lize, když víme, jak dopadli nováčci třeba v předchozích sezónách. Jenomže pojďme se bavit o tom, že samozřejmě Premier League je vyrovnaná a tak dál, to, co jsi říkal, ale pojďme se taky bavit o jiný věci. Pojďme se bavit o tom, že většina těch týmů, který jsou tam delší dobu, nebo i jenom o 1 sezónu víc třeba, tak tím, jak se Premier League navyšuje každým rokem budget na přestupy ve všech týmech, tak já mám ten pocit, že ten nováček to má o to těžší, protože teď se Sheffield, ty tam přijdeš a tam prostě ty adepti na sestup, kteří jsou nad tebou, tak ten tým mají nakoupený. Jo, teoreticky jsme se mohli bavit o tom, že by West Ham mohl hrát o sestup, vzhledem k tomu, jak hrál loni. Teoreticky s Evertonem se počítalo na sestup, ale pořád jako srovnej hráče Sheffieldu.
a srovnej hráče Evertonu. Jasně, tam ve chvíli, kdy postoupíš, tak je třeba vyměnit skoro komplet tým a ještě tam nemáš, ještě ti tam chybí lavička a všechno, že jo. Podle mě na postup potřebuješ minimálně 80-100 mega utratit, abys mohl být konkurenceschopný v té nižší čtvrtině, ty nejnižší čtvrtině tabulky. Protože i ten Nottingham, Everton, všichni mají relativně kvalitní tu základní jedenáctku. To, že nepředvádí ty výkony, tak je to, jasně, to je OK, ale Everton třeba nemá tak kvalitní ten tým celý, ale zase má Shona Dyche. Hele, jasně, no. Já si myslím, že celý tohle shrnuje vlastně to, jak se k tomu postavil, k tomu zápasu Mikel Arteta, protože on není zrovna trenér, který by příliš rotoval hráče. No a tady najednou těch změn v sestavě bylo spoustu, i po tom těžkým zápase, který Arsenal v týdnu odehrál v Lize mistrů proti Sevě. A mohl si dovolit Mikel Arteta posadit Martina Odegaarda. Tam samozřejmě je to i o tom, že v posledních pár zápasech Martin Odegaard nebyl úplně ve svý kůži, ale myslím si, že to bylo daný i tím, že je opravdu hodně unavený, protože co si budeme povídat, on a Bukayo Saka to odehrajou prostě za Arsenal nejvíc a téměř nestřídají, nerotujou. A jsem rád vlastně, že se na hřiště podíval třeba i Emil Smith Rowe. Každopádně hat-trick střelil Eddie Nketiah, což je super, mám z toho radost, ty góly byly moc hezký vlastně všechny. Ale stejně pořád bych z toho nedělal velký závěry u toho Nketiaha, protože zase jsem ho viděl, když nastoupil proti Sevě v tom týdnu a tam absolutně nebylo žádné nasazení za stavu 2-1 a mně přijde, že jako psychicky, že on se hrozně zlepšil i v té mezihře ve spoustu věcech, ale zároveň je náladový. Aby z něj nebyl Tonda Martial, ty vole. Mně přijde, že je hrozně náladový, že prostě v jednom zápase fakt dře pro tým a je i platnej, dokáže i do té mezihry fungovat a pak najednou přijde zápas, kde on jako nastoupí na konci a moc se mu nechce, moc neběhá dozadu a já jsem z toho potom zmatený, protože jeden zápas ho jako chválím za to, jakým způsobem hraje, když nemusí třeba dát góly a potom v dalším zápase najednou bych si vyrval všechny vlasy, který mám a je to takový zvláštní u toho Eddieho, no. Možná prostě zase se vracíme k tomu, že to byl Sheffield. Hele, když Eddie jako měl i zápasy proti velkým týmům, kde byl schopný ty góly dát, jo, ale... Hele, za prvý, co se týká té rotace, tak já si myslím, jasně zatím vnímáme Artetu jako trenéra, který nerad rotuje, ale vlastně za dobu, kterou je Arteta u Arsenalu, tak letos jste poprvé v Lize mistrů, jestli mám ten pocit. A samozřejmě ta soutěž je nejnáročnější, že jo? Jasně. A loni Arteta vypustil víceméně poháry, jako anglicky Carabao FA Cup, protože vy jste neměli tu možnost tolik rotovat, vy jste neměli tu konkurenci v tom týmu, řekněme, do zimy vůbec žádnou, v zimě jste vhodně doplnili, ale pořád ještě tam jako něco málo chybělo. A teď najednou on má ty možnosti té rotace samozřejmě. A ono ve chvilce, když už tam máš tady ty možnosti, tak proč bys to neprorotoval proti Sheffieldu, že jo? Jasně. Že jako, ono možná, kdybys tam měl hrát hráče, který jsi tam měl ještě loni, některý, tak bys to neudělal, že jo? A mimochodem další hráč, který seděl, tak byl Gabriel Magalhaes a Jakub Kiwior odehrál úplně v pohodě zápas. No tak ono, když nejde balon za půlku, jasně, tak se... Jasně, ale líbila se mi strašně jeho distribuce balonů a to je o něm jako známá věc, že je docela dobrý v tomhle a dovolil si. U toho se nechci zdržovat úplně dlouho, myslím si, že další věc zajímavá jsou zase ty golmani, kdy očekávalo se i po opět takovým neúplně 100% jistým zápasu Davida Raji v Lize mistrů, tak všichni očekávali opět Aarona Ramsdale a nestalo se to zase, takže Raja asi bude hrát. Věřme Mikelu Artetovi a jeho úsudku, že to třeba bude dobrý a ve chvíli, kdyby to opravdu nefungovalo, tak je to hráč, který přišel na hostování
snad do té doby třeba by nebyl Aaron Ramsdale natolik uražený, že by se... Jasně, ale na druhou stranu prostě dokud se vyhrává, tak jako nejde mu nic vyčítat. Přesně tak. Ve chvíli, kdy vás to bude stát body, můžeme to začít řešit jako víc. Že naše problémy trošku teďka momentálně tkví ve zraněních, si myslím. Dobře. Jasně, tak jako samozřejmě je to tak. Nemyslím to tak, že jednak máme tam nějakou nahraditelnost a jsme schopní si s tím poměrně v pohodě poradit, ale spíš to myslím tak, že už začíná být problém to, že Thomas Partey, který už se pomalu vrací se zraněním, ještě si ani nezahraje a znovu se zraní. Jo, tak z tohohle pohledu rozhodně. A to samý Gabriel Jesus. Je to stejný příklad i Gabriel Jesus. Já si myslím, že vaším hlavním úkolem do budoucích přestupových oken, podle mě u obou dvou hráčů u zimního přestupového okna, vaším největším úkolem bude najít za ně náhradu. Protože je fajn, že když nastoupí, tak hrajou dobře, ale prostě kolik procent z zápasů v sezóně oni jsou schopni odehrát v kuse, a to prostě nemůže tým, jako je Arsenal, který pomýšlí, nebo pokud chce Arsenal pomýšlet na ty nejvyšší příčky v lize, hrát o úspěchy v Evropě, což samozřejmě předpokládám, že klub jako Arsenal chce, nebo měl by chtít, tak nemůžeš spolíhat na duo Partey a Jesus, kteří budou zranění každý třetí týden vlastně. Je to tak. To prostě tam, on blbě vstane z postele, ty vole, zase mimo na měsíc. Já mám takový pocit, že jako postupně se to doplňuje a jako máš pocit, že už jenom kousek chybí k tomu, aby to fakt bylo perfektní v tomhle případě. Jo, víme, že Gabriel Jesus dokáže hrát skvěle, ale potom tu nekonzistentnost jeho navozují právě tyhle zranění a u toho Parteyho zase víme, že to je vynikající hráč, ale tam zase v poslední době mu ty zranění ani nedovolujou nastoupit. A takový hráč vlastně v tu chvíli ti začíná být ničemu v tom týmu a Declan Rice to sám neuhraje, i když to občas vypadá, že by byl schopný to uhrát sám. Jasně, ale potřebuješ tu podporu. Ten tým potřebuje na všech postech mít kvalitního hráče, který bude v té nejlepší aktuální formě a za Thomase Parteyho vy tam aktuálně toho hráče nemáte vlastně. Podle mě. Je to tak. Jo, samozřejmě proti Sheffieldu je v pohodě, že nastoupíte v sestavě takový, že tam víceméně tam byl Declan a nad ním byli zbylí záložníci, ale myslím si, že prostě ty potřebuješ toho Declana spíš někde mezi 6-8 a vedle něj toho hráče jako je Partey, který bude běhat ještě i ten zadek, ale případně vyveze ty balony, protože podle mě Kai Havertz pořád není... Ne. Ta chemie s Declanem podle mě úplně taky nefunguje mezi nima dvěma. A ten Havertz neplní tu roli toho propojovače útoku zálohy. A stejně si furt myslím, že to sebevědomí mu strašně chybí, ale bohužel je to takový ožehavý, protože myslím si, že si nemůže úplně Arsenal dovolit mít hráče, který přijde prostě v 60. minutě vyhrávat hlavičky a fyzický souboje za 65 milionů liber, jo. Může se to změnit celá ta situace furt, jo. Furt se bavíme po 10 kolech, ale momentálně to jako úplně na ten základ pořád není i proti týmu jako Sheffield vlastně, kde by Havertz měl už nějaký ty body sbírat třeba, nebo i kdyby nezbíral body jako CMko, jako 8, i kdyby nezbíral ty body, tak furt by měl třeba v takovémhle zápase vyčnívat a to se nestalo. Podle mě tohle je zápas, prostě kterým on má nabírat to sebevědomí. Takže přesně tak. Jednoduchý. A je to potom těžký, no, samozřejmě. Je to tak, ale každopádně ta výhra byla jasná, bylo to víceméně easy. Podle mě stejně easy to měl Liverpool s Nottinghamem, což je další klub, který řešíme jako adepta na sestup. Já teda si troufnu predikovat, že Nottingham se zachrání, protože já zatím vidím všechny 3 nováčky v lize na sestup a ten Nottingham přece jenom v tom hráčském kádru, tím, že už je druhou sezonu v Premier League. To je přesně to, o čem jsi mluvil před chvílí. A hlavně jejich majitel je trošku blázen, který nakoupil už asi 78 hráčů za ty 3 přestupáky. Takže oni v lednu můžou udělat prostě nějaký změny. Přesně tak.
A furt je tam pár hráčů, kteří můžou trošičku vyčnívat. Jeví se mi tam docela zajímavě pořád Anthony Elanga, který odešel z Manchesteru a podle mě Forest je přesně tým, který jemu by mohl vyhovovat, protože tam dostane ten herní prostor a nikdo od něj nebude nic čekat, protože samozřejmě ve chvíli, kdy přijdeš ve velkém klubu na plac, tak od tebe furt někdo něco čeká. Ale je zajímavý, že pořád nehraje jako vždycky v základu, přitom když nastoupí, tak je fakt nejlepší on a Morgan Gibbs White, o kterém mluvím taky často, ale jinak tam taky jako momentálně to tam nefunguje nic moc, což se nedá říct o Liverpoolu. Nedá, rozhodně, no. Ten Liverpool vepředu v tom útoku funguje neuvěřitelně. Jako, už jsme to tady načínali v minulém podcastu a samozřejmě víme, že ta sezóna je ještě dlouhá, máme za sebou 10 kol z 38, což je de facto čtvrtina té ligy odehraná a víme, jak dokážou s kartama zamíchat třeba zranění, ale pokud by měla být situace taková, jaká je, tak za mě prostě i když vede Tottenham a hraje hezký fotbal, tak za mě je momentálně prostě Liverpool nejsilnější, hraje nejhezčí ofenzivní fotbal a jako velice se obávám zápasu, kdy se s nima střetneme. Pojďme si říct jednu věc. Ten Tottenham, když se jim zraní jeden hráč z té ofenzivy, tak může mít velký problém. Bavili jsme se o tom. Kdežto u Liverpoolu, už se jim vlastně... Nějaký náhrady tam mají. Už se jim zranil, byl zraněný Cody Gakpo, teď se vracel. A není to problém. Dokážou to nahradit, protože oni mají tu útočnou sílu fakt obrovskou. Nunes, bavili jsme se o tom minule, že kolikrát nenastupuje v základu, protože začíná Liverpool pokaždý ve 13:30 v sobotu po reprepauze. Přesně. A jo, takže ani tam to není jistota, že ten Nunes nastoupí v základu a můžeš ho nahradit jinýma hráčema. Protože ty tam máš fakt reálně 5 ofenzivních hráčů, kteří ti můžou hrát na všech postech v tom útoku. Můžou se měnit a ta variabilita je strašně důležitá. Podporovaný je to samozřejmě Soboslajem a McAllisterem. O tom bychom se tady mohli bavit zase v každém podcastu, nechci se jako opakovat, ale když se podíváte jenom na sestřih toho zápasu, tak si všimněte to, že Dominik Soboslaj je téměř u všeho, nebo u začátku. Ty balony distribuje prostě všem. Samozřejmě při posledním gólu Liverpoolu hodně přispěl Matty Turner. Vracíme se k němu po pár kolech opět k bývalému hráči Arsenalu, Matty Turnerovi. Je to prostě smutný, ale ten pár už zápasů nepovedených měl v téhle sezóně. Je to podle mě velká slabina, no. A samozřejmě pro tým, který zase, budu se opakovat, pro tým, který hraje o záchranu, tak tohle je zásadní pozice. Tohle je prostě důvod proč Everton poslední 3 sezóny nesestoupil, protože měli Pickforda. A Matty Turner není ten hráč, který tě podrží. A já furt nechápu vlastně, co chtěl při tom výběhu řešit. Jako, seš 30 metrů od bránky, jdeš do toho nějak pofidérně rukama, úplně nepochopitelně. Tak já nevím. Ještě zmateš obránce před sebou. Jako, chápal bych přesně, zmateš obránce před sebou, který nereaguje kvůli tomu, nepokračoval v pohybu, ale pochopil bych, kdyby to bylo za stavu 0-0, a Matty Turner to prostě vyboxoval, dostal červenou, aby prostě zachránil tady tohle. Ale za stavu 2-0 ty úplně nesmyslně vyběhneš. A já nevím, co tam chtěl dělat, jako. Tak už sundám aspoň toho Salaha nebo něco. Ne, že skočím a tahu se rukama. Salaha sundat není vůbec jednoduchý, ale chtěl jsem říct, jako to, trošku rozvinout to, co jsi říkal o těch golmanech. Že přesně pro tyhle týmy, který vlastně balancují na hraně sestupu, je často golman jedna z nejdůležitějších pozic a hodně často se stává, že právě i ty top kluby si potom stahují golmany z těch low klubů, protože dokážou držet nad vodou, ale ve chvíli, kdy seš klub, který se pohybuje v těch sestupových vodách a máš ještě golmana, který je vyloženě špatný a stojí tě body, tak seš v hajzlu. Tak kdo zachránil loni Forest? Keylor Navas. Je to tak? A jako když vezmeš, že teď mají Mattyho Turnera a předtím za Forest chytal Dean Henderson a Keylor Navas, tak to je sakra krok dolů.
Tady v tom je to prostě hrozně znát. Ti golmani jsou celkově velký téma ligy. Objevuje se v každém zápase buď nadstandardní výkon nebo extrémní kicks v poslední době. A oboje dvoje teda, myslím si, že za posledních pár zápasů má za sebou i Andre Onana od nás z Manchesteru. Tenhle zápas, který se konal, což bychom asi měli přejít k němu a pověnovat se mu, bylo to asi zvukem to bylo největší zápas tohohle kola. Manchesterský derby. Tak. A myslím si, že jenom díky Andre Onanovi jsme neprohráli víc než 3-0. No, je to tak. A já jsem tohle říkal, že je smutný být golman, předvést takhle skvělý výkon a na konci se podívat na skóre a vidět, že si dostal 3 góly. A myslím si, že Andre Onana, o kterým jsme tady, nebo určitě jsme nepochybovali, že někde tam ta kvalita jeho je, asi to byla jenom nějaká nervozita, evidentně si myslím, že Andreho Onanu nakopla ta penalta v lize mistrů, chycená v 94. minutě a to sebevědomí, který nebylo na vysoký úrovni, tak se zvedlo a tady to bylo vidět, ale je to marný, můžeš dělat, co chceš, ale když nefunguje všechno ostatní, tak se může golman třeba roztrhat a stejně doma dostaneš 0-3. Je to obrovský problém, já jsem teda ani nepočítal s tím, že bychom měli nějaký body získat třeba, možná jsem... Ale asi málo kdo s tím počítal. Ne, jako nic ve zlým, ale vzhledem k té formě, jakou prostě máte, asi ty... Už jsme to tady naznačovali minule. Je to pravda, samozřejmě obrovský problém pořád je ten, že z fungující obrany ve složení Wan-Bissaka, Varane, Martinez a Shaw není k dispozici ani jeden. Jo, což samozřejmě to asi zahejbe s každou obranou. Ve chvilce, kdy musí nastoupit obrana dvojice Maguire-Evans. Všechna čest. Maguire momentálně hraje fakt dobře. Ani v tomhle zápase nepatřil mezi ty slabý články. Jakože dostali jste 3 góly, ale rozhodně rozhodně ne. Prostě odvedl solidní výkon. Problém byl Johnny Evans v tomhle zápase, který pozdě dostupoval, nestíhal. Jasně, je to hráč, který ještě furt na to, kolik mu je, tak je schopný odehrát proti těm týmům z nižších pater tabulky, jo, ale nemůže hrát proti týmu, jako je City. Přesně. A to ještě si pojďme říct, že absolutně nefungovala ta spolupráce s levým obráncem v podobě Viktora Lindelefa, který byl zralý na střídání v 15. minutě. A to si ještě musíme uvědomit to, že City na pravé straně zálohy, nebo na pravém křídle, nejsou až tak extrémní, tak jak třeba nedovedu si představit, kdyby Lindelöf v téhle formě a v tomhle rozpoložení měl bránit Salaha nebo měl bránit Saku. Nedovedu si představit, co by tady ti dva frajeři z něj udělali. Obrovský problém, který já vidím v naší obraně celkově, a viděl jsem ho už loni, a obzvlášť to bylo krásně vidět třeba v loňském našem vzájemném derby, a je to furt dokola, tak je ustupování obránců před útočníkem. Pořád couvaj. Oni by ve finále podle mě couvali až do brány za Onanu. Inteligentní obránce, který ho chceš mít, tak je důležitý, aby měl přesně ten decision making, kdy to udělat a kdy to neudělat. Ale druhá stránka věci je ta jedna, já nečekám od toho hráče třeba, že bude vystupovat vyloženě, ale ty máš pozičně toho hráče vytlačit, nepustit ho hloubš. Ale... Víš, jakože oni couvají a vlastně ho zvou čím dál víc do vápna. A jasně, no. Jako hráči City, hráči Arsenalu, hráči Liverpoolu, ty vole, co ti udělá útočník Liverpoolu, City nebo Arsenalu, když ho pustíš do vápna? No jistě. Buď ti vystřelí, trefí Wingle, nebo přihraje a vytvoří jasnou gólovou šanci. To nesmíš dělat. No a není to největší problém, který vidím u United. Opakuje se tady jedna taková věc, o který už jsem mluvil, a to je to, že hrajete doma proti City. Ano, City je těžký soupeř, ale je to manchesterský derby. A vy hrajete na domácím stadionu. Kde je ten drive, ten hlad těch hráčů? Hele, je to pravda. Já teda musím říct, že mě úplně prvních 20 minut vlastně netrhlo oči nijak. United nevstoupili úplně špatně do toho zápasu
A všechno se to zlomilo odpískanou penaltou proti United. Za mě tohle není penalta, která by se měla pískat, nebo respektive pochopil bych, kdyby tuhle penaltu pískl rozhodčí a VAR mu potvrdil, že to byl tam kontakt, prostě penalta v pořádku, není to výrazná chyba. Ale ve chvilce, kdy rozhodčí tohle nefoukne a VAR tam něco hledá prostě ve skrumáži při zahrávání standardky a najde to a zavolá si kvůli tomu rozhodčího, tak podle mě tohle je špatný, necitlivý vstoupení do hry. Není to výrazný pochybení zjevný rozhodčího a já nechci, aby VAR byl od tady toho. A je mi jedno, že to je zrovna teďka, že to bylo proti United dobře, ale já nechci takovýhle soft, to není ani soft penalta prostě podle mě. A já nechci to, aby ten VAR v každý standardce hledal faul, pak jsme kopali 20 penalt za zápas, ty vole. Jako tohle je přesně ten moment, který je diskutabilní v tom, že ten rozhodčí by si mohl obhájit obě rozhodnutí a právě přesně proto je ten zásah VARu špatný, protože to není jednoznačný pochybení. A vidíme, že v mnoha zápasech se přesně tyhle zákroky nepískají. Jo, jak říkáš, souhlasím s tím, že prostě je to diskutabilní. Kdyby to rozhodčí rovnou na hřišti pískl, tak vlastně řekneme si soft. OK, je to trošku měkčí rozhodnutí, takový neúplně jistý, ale OK, obhájí si to. Jo, ještě tam teda pro mě hrálo taky roli to, jak u toho padnul Rodri. Jasně. To, jak tomu přidal, se mi teda nelíbilo vůbec a bylo to hodně přifilmovaný. Ale je to zase moment, který ovlivní ten zápas taky do budoucna, ale myslím si, že i tak asi stejně tím, jak se ten zápas vyvíjel, že asi byste stejně ty body nevydolovali, ale furt to je úplně jedno. Není to podstatný v tenhle moment. Přesně, podstatný je to, že kdyby to byl vyrovnaný zápas, tak tohle může zase ho ovlivnit ty body a bavíme se o tom furt. Že? Ale já absolutně vůbec nechci se vymlouvat na tady tu penaltu. Jo, druhá stránka věci je ta, že my jsme pořád tak psychicky křehký tým, že pro nás je vlastně tady to rána do vazu. Jo? A tohle je to špatně, co je v Manchesteru. Já úplně vidím ty slzy v tvých očích. No, trošku. Ale tohle je ta rána do vazu, rozumíš? Jasně, no. Protože já si myslím, že tým typu Manchester United a dalších týmů z top 6, dejme tomu, jako berme to takový tým, pověstí, jasně, neberme to aktuální pozicí, chápu. Tak ten tým, když se mu stane byť takováhle jako lehká křivda v uvozovkách, tak prostě ten tým by se měl zdravě nasrat a šlápnout do toho. A ne, že se sesype a vlastně z toho zápasu odejde. A druhý poločas byl přesně celý o tom, že my jsme v tom zápase vůbec nebyli. Jediní dva hráči, kteří snesli měřítko, tak byli Rasmus Højlund, kterýho mě bylo strašně líto, protože ten makal, presoval, dřel. Líto, vidíš na něm ten drive přesně. Tak. A Andre Onana. Ale prostě ten zbytek, bohužel, podle mě nebyla úplně vhodně zvolená sestava, nebylo vhodně zvolené rozestavení, nepovedli se střídání, absolutně. A ono to všechno dohromady dá ten obrázek, který momentálně v tom Manchesteru prostě bohužel je. A myslím si, že bude hodně dlouho trvat, než se tohle změní. Já se jenom bojím jedné věci. Já se vlastně bojím toho, že majitelé, kterým je úplně jedno, jakákoliv budoucnost klubu, jak cokoliv se klubu týká, takže do toho říznou a Erika ten Haga odvolají. A my se budeme v té agonii zase zmítat znovu a bude to zase všechno na novo. Prostě... No jo, ale ve chvíli, kdyby to nefungovalo, tak jako držet to tam za každou cenu jenom kvůli tomu, abyste zase nezačínali, když to bude trenér, který prostě tomu nepomohl, tak nevím, no. Každopádně... Jenomže ta situace je taková, jaká je, rozumíš? Jakože ono, když vezmeš ten background celý, tak samozřejmě je to složitý a já prostě furt jsem zastáncem toho, že trenér by měl dostat nějaký čas na práci a ve chvilce... Jo, určitě já bych ho nevyhazoval momentálně, ale jako visí tam nad ním otazníky. To je to, co jsem jako celý, co jsem chtěl říct. Každopádně, ještě co se týče City, tak je zajímavý, že minule jsme se tady bavili, já jsem se tě ptal, jestli by si vystřídal Jacka Grealishe za
Jeremyho Dokua a Jeremy Doku seděl a nastoupil tentokrát Jack Grealish v základu a já musím říct, že se mi zase neskutečně líbil a závidím, nebo být trenérem jakýmkoliv Premier League, tak obrovsky závidím vlastně Guardiolovi to, co se děje na levém křídle, protože zase se ukázala kvalita Jacka Grealishe, který prostě je neskutečný, má taky skvělou vizi a je vidět, že se s tím týmem zná taky. Je to jiný typ hráče než je Jeremy Doku, ale prostě má tu vizi, má skvělou práci s balónem, je i fyzicky dobře připravený. No a pak odejde, nastoupí Jeremy Doku, který tomu dá zase úplně jiný element, ale zároveň taky má tu sílu, dynamiku, prostě výbušnost a tam můžeš hrát kohokoliv a je ti to úplně jedno. Já si myslím, že to není jediný post, který bychom mohli Pepovi Guardiolovi závidět. No vy jako United určitě ne. Ale... No všeobecně si myslím, samozřejmě ne, my bychom mohli závidět spoustu postů jiným týmům, ale co se týká té zastupitelnosti, kterou má vybudovanou City, tak je to něco neuvěřitelného. Ten tým je, ale zase ten tým je budovaný 7 let a těch 7 let je neuvěřitelně znát na tom, jak a samozřejmě úplně geniální je to, jak to Pep dokáže okysličovat. Jo, prostě dobrý, Cancelo už se mi moc nelíbí, tak ho pošlu pryč a najdu další 3 hráče, kteří budou plnit to, co plnil on. A vlastně vůbec ho to nezabolí. On mi přijde prostě jako kuchař, který zdokonaluje svůj recept a přesně ví, že teď už tam tý soli dal trošku moc, tak jí trošku ubere a dá tam něco jiného místo toho. Přesně. Jo, to je, jako v tom je obrovská genialita Pepa Guardioly. Tohle dělali vždycky jako ti největší trenéři, že jo. I Alex Ferguson, když bylo potřeba, tak prostě se zbavil hráče jakýhokoliv, ať to byl Beckham, ať to byl Roy Keane a prostě nahradilo někým, protože samozřejmě ona asi v takhle úspěšném klubu vždycky přijde ta chvíle, kdy si některý z hráčů začne myslet trošku, že je víc než klub. Podle mě vždycky se někdo takový objeví. Není to jako, že všichni, ale někdo takový může... No nemusí to být ani jenom o tom, někdy to bývá to, že prostě vycítí, že tam nefunguje chemie s těma spoluhráčema. Ztratí ten drive třeba, nebo tak. Je uspokojený už tím, že už získal všechno, co mohl. A spíš to, a není to kolikrát o kvalitě těch hráčů fotbalově, ale je to spíš o vycítit tu chemii mezi těma hráčema a v tom je kouzlo jako těch nejlepších trenérů, že přesně dokážou vycítit ty nuance. Další věc samozřejmě, která tam je, tak vybírat si ty hráče, kteří zvládnou to, že je posadíš. Což je Jack Grealish, což je ten Doku a tak dál, Foden, jo, protože podle mě to byl ten hlavní problém u Cancela třeba, který těžce kousal to, že seděl. Ale podívej se na Kylea Walkera, ty vole. Loni proseděl půl sezóny a vrátil se. To tenkrát i vlastně Pep říkal, že ho nestaví kvůli tomu, že neplní úplně že nehraje podle jeho představ. A teď najednou se to změnilo a Walker patří zase mezi jednoho z nejdůležitějších hráčů City. Tohle je jedna z věcí, který obdivuju zase u Pepa taky, to, že on na to, v jakých byl týmech, který mají obrovský rozpočty, obrovský možnosti, tak on jako, mu je úplně jedno, že jsi Zlatan Ibrahimovič v Barceloně a prostě nelíbí se mi a Zlatan si na něj stěžoval, jak s ním jako vymetal, ale bylo to přesně proto, že Zlatan je hráč, který nemůže hrát v týmu Pepa Guardioly, protože má to ego obrovský. A Pep Guardiola je schopný sestavit ty hráče tak, nebo sestavit tu sestavu tak, že je to úplně jedno, kdo jsi, odkud jsi, co si o sobě myslíš, ale budeš plnit moji taktiku a jestli ne, tak prostě půjdeš. Je to tak a ono samozřejmě dneska už je to o něčem jiným, než i pro Pepa, že je v daleko snazší pozici dneska, než byl třeba i v té Barceloně, protože řekněme si na rovinu, když budeš fotbalista, půjdeš hrát pod Pepa Guardiolu, budeš dneska zpochybňovat cokoliv ti přikáže? Trenéra, který dokázal to, co dokázal, na začátku jeho kariéry, ano, ty mu nemusíš věřit, ale tady, ty vole, on ti řekne, budeš hrát takhle a budeme mít tituly a ty budeš patřit mezi nejlepší. Tak mu to sežereš, protože víš,
že prostě ten frajer to myslí vážně a že to tak bude. Tak. A on doručí to, co slibuje. Tím pádem ty hráči za ním jdou. A ve chvíli, kdy ne, tak nazdar. Přesně tak, přesně tak. A to je přesně to, že ten Cancelo si myslel, že bude mít předplacený ten post. Kdo ví, jak fungoval třeba v tréninku, to už je jedno, ale úplně mu nechutnalo to třeba, že seděl. Ale Pep nedělá nic nahodile. Pep na každý zápas mění tu sestavu podle mě přesně kvůli rozboru, kvůli datum a tak dál, aby mu vyhovovala ta sestava na konkrétní tým. Stane se i jemu, že někdy to nevíde, protože statistiky a tohle nejsou každý všechno. omylnej, že jo, to je jasný. Jo, prostě plus berme nějaký faktor náhody a štěstí, ale furt jako vytěžit z tohohle to maximum on prostě dokáže. Přesně tak. Takže já si myslím, že v tomhle je ta obrovská síla toho City. A samozřejmě opět se ukázala jejich nějakým způsobem strojovost, protože 2 z těch 3 gólů přesně klasika, centr zleva na Haalanda, který je na pravém rohu malýho vápna a buď hlavičkuje, anebo pak přihrával samozřejmě, ale tenhle gól vlastně, kdy centruje zleva hráč na Haalanda na druhou stranu krosem, tak já jsem ho viděl téhle sezóně asi tak po 4. Jo, je to možný, no. Kdy Haaland vyskočí a prostě... A to tam ještě jednu hlavu mu chytil ona na první půli, jo. Kde to mohl být další takový gól. Jo. A prostě to je tak secvičená akce. To na druhou stranu, kde byli všichni? Oni šli na párek, nebo jako... Já jsem nepochopil u tohohle gólu, který dával tou hlavou, ten druhej, jednu věc, jak je možný, že Erling Haaland, který je momentálně nejproduktivnější útočník na světě, tak zůstane sám a v okruhu 5 metrů okolo něj nikdo není? Hele. Jak si může tohle nějaký tým dovolit? Nechat to tam takhle samotnýho, to prostě nepochopíš. Je to obrovský problém a je to velká pravda samozřejmě. Já si myslím, že tady v tomhle případě se obrovsky projevilo ta nesehranost dvojice Lindelöf-Evans, protože tam došlo k absolutně tragickému přebrání hráčů. Lindelöf je zvyklý na to, že je na, že je na středu, tak. Ale přitom tady měl krejt tu vzdálenou stranu, kterou má krejt ten levej back. Že? A oni si blbě převzali ty hráče samozřejmě. Lindelöf se svezl do středu směrem k penaltě a už to bylo. Ale stejně tak vlastně zaváhal Johnny Evans při tom 3. gólu, kdy Onana vyrážel střelu a Haaland přihrával dál, protože ať je to jak to je, ten Johnny zaváhal a měl být u toho Haalanda a ne 3 metry od něj. Prostě hráče jako je Haaland nemůžeš pustit na 20 cm od sebe ve vápně, přesně, protože jemu těch 20 cm stačí. Ještě ideálně by u něj měli být 2 hráči. No jasně, a stát mu na špičkách, aby se nemohl odrazit a nebude mohl vystřelit. Vole. No, jenže on by je vystřelil, jak takže, vyskočí slon na houpačku, ale... Takže tam je ten problém, jo. A samozřejmě ta obrana prostě nefungovala. Ale říkám, City ten zápas vyhrálo úplně s přehledem, zaslouženě. Já si myslím, že v Manchesteru United bychom měli začít velmi přemýšlet o tom, jak do těch hráčů napumpovat nějakou dávku prostě snahy a nějakou dávku toho, aby se na to hřiště šli za ten klub zemřít prostě ve finále. Jo, no jako... to funguje jedině Pervitin. No, super, to bych asi nepumpoval úplně do nich, ale každopádně já prostě očekávám a chci od týmu, který by, já říkám, mě by nevadilo, že prohrajeme 3-0 se City. Ale, když uvidím, že za těma frajerama hoří tráva. Říkal, ale to je prostě podle mě jako tohle naordinovat musí přesně umět ten trenér. To je to, o čem jsme se bavili, že ty hráči, jak třeba tomu Pepovi důvěřujou a jdou za ním, tak pro něj prostě půjdou se být na to hřiště. Ale samozřejmě, to je velká pravda, ale já si myslím, že tam je to jako kombinace obojího. Protože už to, jak ten klub je vlastně jako blbej do hloubky, pro tím, co se tam děje posledních 15 let, tak samozřejmě ono to dýchne jako celý, protože ty už nemáš tu auru toho úspěšného klubu. A ti hráči, kteří tam přišli, tam není nikdo, kdo by si pamatoval nějaký vítězství. Jo, dobře, nebudem počítat Tatranka Cup Carabao, jo. Prostě jasně, loni to bylo fajn, že jsme ho vyhráli, ale jako nebudem to počítat jako úspěch, úplně zásadní. Bohužel není to třeba FA Cup, který není to se nic, ještě co bere ti Anglii úplně vlije ten jinak. entuziasmus dožil, jo. A
Takže vlastně ti hráči už přichází, já to nechci říct, ale musím to říct, prostě přichází vlastně do průměrného klubu víceméně. Jo, oni nejdou do klubu, který má na krku tituly. No, jako může to začít smrdět tím, že ten klub bude žít jenom ze svojí historie. Tak. Ale prostě reálně jako není tam, kde jsme byli zvyklí, aby byl. Prostě. Tak. No, každopádně, než se ještě pustíme na sázkařský okýnko, tak ještě jenom krátce by bylo třeba zmínit to, že na 3. místě ligy je momentálně Aston Villa. Je to tak, je to neuvěřitelný, je to velký překvápko, ale Aston Villa předvádí nádherný fotbal. Doma. Zejména doma. Je velmi produktivní, což je taky důležitý. A já si myslím, že Unai Emery odvádí fakt fantastickou práci a ten tým je poskládaný velmi dobře. Jediný, co jsem říkal, že je otázka, jak dlouho to vydrží, protože samozřejmě taky je to těžký s nahraditelností těch hráčů a navíc to, že Aston Villa se to daří především doma. Ale Ollieho Watkinse samozřejmě má skvělou sezónu, prožívá, ale překvapivě prožívá skvělou sezónu i John McGinn, který hraje na levém křídle a přitom ho známe vlastně jako 8 nebo klidně i 6. A je velmi produktivní. A je v téhle sezóně velice produktivní. No a myslím si, že zásadní věc pro Aston Villa bylo to, že si loni v lednu udržela Douglase Luise, který ho neprodala za nějakých 45 milionů liber, který nabízel Arsenal, a nechali si ho a myslím si, že to je vůbec jejich nejdůležitější a nejlepší hráč v letošní sezóně. Protože na to, na jaký pozici hraje, tak nejen, že má obrovský vliv na hru Villy, ale zároveň je i produktivní. Jednoznačně a ono to tam funguje podle mě jako kompletně. Tam se daří všem přesně proto, že jako mají tu chemii mezi sebou krásnou, jo? Tam je to vidět. Fantasticky hraje Moussa Diaby. To je jako výborný kauz Leverkusenu a samozřejmě všichni jsme pochybovali, jestli to bude dobrý nebo nebude, protože není úplně fyzicky... No nebo nevypadá aspoň na to, že ano. Za mě působil trošku jako takový fyzicky slabší hráč, ale vůbec to není pravda. Není to na něm vidět, adaptoval se okamžitě, je neuvěřitelně výbušnej, zároveň prostě... Takový další motorkář na hřišti, no. Přesně tak, má jako bombu, má přehled, neskutečný hráč, vlastně dal 1 gól, ale teoreticky dal 2. Přesně tak. Takže já si myslím, že nemůžeme čekat, že se Aston Villa udrží v top 4. Ale ne, za mě budou ztrácet ty body hlavně venku, ale... Pokud budou do 6. místa, budou hrát Evropskou ligu, nebo do 7., tak si myslím, že pro Aston Villa je to obrovský výsledek a já jim to vlastně hrozně přeju, protože jsem je to sympatický klub. Minimálně prostě my tady vždycky vyzdvihujeme ty kluby, který nám přijdou, že vždycky fandíš tomu outsiderovi, nebo... Proto fandím United teďka. týmu, od kterého tolik neočekáváš a hraje takovýhle hezký pohlednej fotbal, tak je to vždycky radost samozřejmě a dělá to té lize dobře a dělá jí to dobrý jméno. Přesně Každopádně teď si ještě rychle sjedeme nějaký sázky, tak pojďme na to. Takže co se týče tipů, my jsme šli tentokrát trošku po kurzech, protože takový ty tutovky si můžete vsadit sami, ale nějaký zajímavější věci, který nás tam napadají, tak první z nich jsou Vlci, Wolverhampton, který budou hrát na Sheffieldu a bavili jsme se o tom, že prostě Sheffield má z 10 kol 1 bod. Je to tak, Vlkům se sice zranil Pedro Neto, ale i tak předvádí lepší výkon, než jsme od nich všichni čekali a věřím tomu, že na Sheffieldu vyhrajou. Po kurzech jsme šli určitě, protože výherní tikety si najděte sami, my vám ukážeme, jak přijít o prachy. Přesně. A možná nás o tom přesvědčí ale musíte u toho mít pocit, že to bude hrozně výhodný. Ano. Takže možná nás o ty peníze připlaví i Vlci. Nejsou to zápasy, které by byly úplně jako tutový, ale myslím si, že jako za kurz 2.04 výhru Vlků na Sheffieldu, který jsme viděli, jak hraje, tak podle mě je to nutnost zkusit to na tiket. Přesně tak. A další takový případ je Tottenham, který hraje doma s Chelsea.
další severolondýnský derby. Bude to určitě těžký zápas, vyrovnaný, předpokládám, ale pořád si myslím, že ten Tottenham je trošku někde jinde a vzhledem k tomu, jak Chelsea pálí tutovky a v jaký formě chytá Vicario a v jaký formě chytá Sanchez, tak si myslím, že Tottenham vyhraje, troufl bych si klidně říct, že tam bude víc než 1,5 gólu. Ale nemáme potřebu jít po větším kurzu. Já jsem myslel na výsledek 2-0 vzhledem jako k produktivitě Chelsea. Může se tam stát, že třeba že někdo bude centrovat, Mikaelo Mudryk hrát asi nebude, ale třeba někdo zase bude centrovat a zapadne to za Vicaria, protože přesně. asi to je jedna z mála možností, jak Vicaria momentálně překonat. I celkově ta obrana Tottenhamu. A musím teda říct, že se hrozně těším na rychlostní souboje Rahima Sterlinga s Van de Venem. Yes. Poslední zápas je Nottingham versus Aston Villa. Mluvil jsem o tom, že Aston Villa je silná hlavně doma a možná má občas problémy venku, ale je to většinou proti týmům, který mají aspoň nějaký potenciál s něčím vyrukovat a to se asi nedá momentálně říct ani o tom Nottinghamu, takže dvojka, samozřejmě ty venkovní zápasy jsou vždycky těžký typovat, vítězství ve venkovních zápasech v Premier League. I přesto si myslím, že za tenhle kurz a s tím, jak produktivní Aston Villa je, tak stojí za pokus za kurz 1,87 dát na výhru Aston Villa venku. Za mě jednoznačně, já ještě zvlášť tím, že jsme se bavili o kvalitě Mattyho Turnera, a o tom, že ten Nottingham má sice asi 78 nových hráčů za poslední 2 roky, ale ani jeden nedosahuje úplně těch kvalit na tu špičku ligy. Tak a ani vlastně v tom Nottinghamu nevidím jiný hráče, který by si říkal o velký přestup, když pomineme Morgana Gibbse Whitea, tak si myslím, že ta Aston Villa jednoznačně vyhraje. Snad jo, budeme v to doufat, aspoň v rámci toho tiketu. A i když si to úplně vlastně nepřeju z hlediska tabulky. Uvidíme samozřejmě, jak se to bude vyvíjet, protože se v týdnu hraje Carabao Cup, takže uvidíme, jak ty týmy z toho spodku tabulky se popasují s tímhle vytížením zase. Je to nabitý, no, vlastně tentokrát to může mít vliv i na ty týmy, který nehrajou ty evropské soutěže a nejsou vlastně zvyklí na to, že tam budou mít ještě vložený zápas. Každopádně my se na to budeme moc těšit. Děkujeme vám za podporu a budeme se těšit po 11. kole, já se loučím se Zbyňou. Čau a díky. Poslouchejte Mokrý uzenáč a mějte se krásně. Ahoj.